Možná si říkáte, proč mám na hlavě tu vánoční čepici. Jestli to nebude tím, že budou Vánoce teda, no. Takže ano, vánoční čepici mám na hlavě z toho důvodu, že budou Vánoce. I když tohle video vlastně s Vánocema nebude mít vůbec nic, co dělat. Jo, takže čau, já jsem Hagi a vítám vás u dalšího videa. Doneslo se ke mně, tak jako ptáčci si to zpívali, štěbetali mi to do ucha, že na mě někdo opět zkusil natočit roast. Tak jsem se na to teda podíval a zjistil jsem, že odkaz na tohle video mi poslalo snad 5000 lidí, jako bez prdele. Prostě odkaz na tohle video mi poslalo tolik lidí, že to snad ani není pravda. Tak prosím, tady máte jeden z mých vánočních dárků pro vás. Rozhodl jsem se si to video pustit a zareagovat na něj společně tady s váma, protože já jsem teda to video zatím dokonce ještě neviděl, protože jsem vydržel tak asi první 2 minuty a řekl jsem si, ty vole, bum, toto je materiál, prostě toto musí být na mojem kanále, to prostě musí být. Takže jdeme na to, přátelé. Dnešní video bude vážně speciální. Chtěli jste, abych vám natočila toho nejsprostšího sprostáka na YouTube, který kdy je a kterýho jsem já teda našla. Žádný pozdrav, nic, třeba ahoj, já se jmenuji Pičínka 123. Tady tahle slečna má kanál, nebo nevím ani vole, jestli se to dá říct jako název kanálu, ale prostě její kanál se jmenuje Denisa TV Luboš. Takže já teď nevím, jestli mluvím s Lubošem nebo s Denisou. Každopádně Deniso nebo Luboši, chválím teda ty makety těch Apple výrobků, jsou fakt super. Ty iPhony tam super, chválím. Ještě lepší jsou ty fejkové Beats by Dre kolem krku a ta stužka na hlavě, nebo co, co jdeš vole cosplayovat vánoční dárek, nebo co? Není to Faty, to je úplně nevinátko oproti tady tomuhle youtuberu. Je to Hagi, mám ho tady už na obrazovce, můžeme se na něho všichni podívat. Není to Faty Pilov, je to Hagi, přátelé, není to Faty Pilov. Chudák Peťan Games se mu sebral titul nejsprostšího youtubera na české YouTube scéně, ty vole, to mě docela mrzí, Petře. Jestli chceš, vem si ten titul zpátky, tady ho máš, já ho nechci. Zdravím tě, Hagi, pokud se na tohle video díváš, tak upřímně jsem ráda, protože ti můžu říct svůj názor, co si o tobě teda já osobně myslím a samozřejmě, co si o tobě myslel i mý fanoušci, kteří mi tohle psali do mailu. Takže ahoj Deniso TV, čárka Luboš, pořád nevím, s kým mluvím, takže opravdu nebudu na tebe adresovat nijak jinak než prostě slečno nebo krávo, teď nevím. Pardon, to mi uletělo. Já jsem teda velice rád, že si na mě natočila tohle video, protože já se můžu dozvědět. Prostě my žijeme v takové krásné době, ve které já se můžu dozvědět, co si o mě myslí lidi, kteří mě absolutně nezajímají. Takže jdeme si zjistit, co si teda o mě myslí Denisa TV Luboš, která je mimochodem očividně totálně nasraná, a její fanoušci. Tož pojďme už. Určitě já si teda myslím, že výchova, jak tě vychovali tví rodiče, tak to asi nebylo moc dobrý, protože ty sračky, co ty točíš, na to se fakt nedá dívat. Nechápu. Takže moje maminka mi, aspoň na rozdíl od tvých rodičů, nemusela kupovat makety Apple výrobků, abych s nima mohla machrovat ty vole na internetu, že ahoj, já jsem Denisa TV Luboš a jsem za vodou, jo, pozor. Proč točíš takový sračky, když ty seš úplně sprostý, jako co to má za smysl? Jinak lidi, kteří mě znají osobně, tak moc dobře ví, že já dělám YouTube jenom pro prachy a schválně na internet vypouštím takové velehovna, protože všichni dobře víme, že v mainstreamovém biznisu se zarábá nejlíp ten hardcore cash, takže já trendy neurčuju, trendy si určujete vy sami. Takže promiň Deniso TV Luboš, řekni to těm 135 tisícům lidí, kteří mě odebírají, ale nezajímá je to. Furt jenom tvrdíš, jak seš nejlepší, jak všechno umíš, jak máš jenom peníze, no a co jako? Já jsem třeba taky nejlepší, no a tvrdím to tady ve videích, říkám něco o sobě, že jsem já nejlepší, každý je nejlepší, ale máš pravdu, ty jsi nejlepší v tom, jak mluvíš prostě, na tebe fakt nikdo nemá. No teď to o sobě tvrdíš, že jsi nejlepší, já jsem to teda řekl dvakrát a to jenom jako narážku na komentáře pod videama, ale tak ty teďka taky tvrdíš, že jsi nejlepší, takže proč si takhle krásně sedeš do huby? Říkám o sobě, že jsem nejlepší? Neříkám o sobě, že jsem nejlepší. Já jsem taky nejlepší. Všichni jsou nejlepší, ale neříkám o sobě, že jsem nejlepší. Ty jsi nejlepší, každý je nejlepší. Anička, Mařenka, vole, Zdenička je nejlepší. Všichni jsou nejlepší.
Promiň, ale ty jsi asi trošku piča. Omlouvám se. No vlastně neomlouvám, si píča. Když teda všichni jsou nejlepší, v tom případě jsem i já nejlepší, takže já o sobě můžu říct, že jsem nejlepší, tak vole, trošku ty argumenty promyslí, když už chceš teda točit propracovaný roast s Apple maketama. Akorát si zvyšuješ svoje ego, protože jsi úplná nula a nic v životě nikdy nedokázal a ani nic nikdy nedokážeš. Říkáš ty na jednu stranu. Na druhou stranu mě to úplně jedno, co říkáš, já jsem se svými výsledky docela spokojený, takže... Já nepotřebuju Apple makety. Můžeme se podívat na první ukázku. Ukázku přeskočíme, vole, lebo ona tam furt pouští moje videa. Fuj, mě se kouří z pusinky. Ona tam furt pouští moje videa a je to docela nezáživné, takže tu ukázku prostě přeskočíme a pustíme si další pasáž jejich argumentů. A mám pro tebe úplně super nápad, co by si mohl udělat. Vem si svůj prst, klávesnici a mačkej tlačítko delete, dokud svůj kanál kompletně nesmažeš. Pořád to mačkej, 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 dokud tvůj kanál plný hoven nezmizí. Rád bych tě upozornil na to, že tlačítkem delete opravdu kanál nesmažeš, na to je tam speciální tlačítko v nastavení kanálu. A tlačítkem delete opravdu kanál nesmažeš. Nesmažeš ho ani backspacem, bohužel ani escapem. Můžeš to tak maximálně zavřít tu stránku, když smačkneš Alt F4. Na druhou stranu tobě já doporučuji následující. Ty si vezmi svůj prst, nacpi si ho do žitního otvoru, roztáhni si ho a narvi si tam tu klávesnici. Je s drátem, takže pak půjde jednoduše vytáhnout. No to je síla, co? To si nečekal, že bych dokázala být taky celkem tak sprostá jako ty, že? No, si myslíš, že ty jsi úplně ten nejdokonalejší člověk na zemi. Já nechápu, jak ty můžeš pomlouvat ostatní youtubery, jak každýho musíš jenom hejtovat, malý děti, jak nesnášíš malý děti, jak by si do nich kopal. Jsi normální, ty jsi úplnej psycho, vždyť ty jsi... Tento člověk je taková piča. No tak jsem psychopat. Tak jsem psychopat, ale můj psychopatický život je mnohem záživnější než ten tvůj, očividně. Můj psychopatický život je naplněn krásnými věcmi a hlavně spoustou peněz. Takže já ze sebe klidně budu dál dělat psychopata na internetu. Pokud to bude trendovat, já ze sebe budu dělat psychopata. Já trendy neurčuju, už to říkám podruhé, trendy si určují sami diváci, takže bohužel je mi to líto, až ty vole po mně budou diváci chtít pičo, abych se líčil pičo, tak se budu líčit, až se budou všichni youtubeři líčit, tak se budeme všichni líčit, až budou všichni youtubeři ty vole vyměňovat okenní tabule, tak budu vyměňovat okenní tabule, až budou vole youtubeři plést šály, tak já budu plést šály, s bohem. Ty jsi snad nebyl nikdy sám, malý dítě, že nesnášíš děti, že každý mu jenom nadáváš? Musím říct, že toto je úplně ten nejpojebanější argument, který jsem kdy slyšel a nepoužívá ho jenom ona. Ty jsi nikdy nebyl malý dítě, že nesnášíš malý děti? Dobře, takže ty nemůžeš nesnášet třeba dejme tomu psy. Ty jsi nikdy nebyla pes, že nesnášíš psy? Když někdo nesnáší malé děti, tak nesnáší malé děti. Když někdo nesnáší kaktusy, tak nesnáší kaktusy. Když někdo nesnáší plagáty, tak někdo nesnáší plagáty. A když někdo kurva nechce mít rád děti, tak je prostě mít rád nebude. Jednoduché, tečka, bum, zdar, prostě toto je nejpojebanější argument, vole. No a co, že jsem byl malé dítě? Tak jsem byl malé dítě. Vím, že jsem byl malé dítě, vím, že jsem byl otravný a proto prostě děti nemám rád, protože jsou prostě otravné a nemám prostě rád děti. Když nebudeš mít ráda kočky třeba, tak vole, půjdeš za nějakou piču čarodejnici do lesa a tě na týden promění v kočku, abys pak mohla jako prohlásit, že oficiálně můžeš nesnášet kočky. To je největší pičovina. Ale všechno se dá napravit. Měl by se jít léčit, zavolat svým psychiatrovi, psychoušovi, teda jestli ho nějakýho vůbec máš. Já si teda myslím, že určitě nějakého máš, že se musíš pořádně léčit s těma svýma nervama, že jo, protože toto není fakt normální. A my se můžeme podívat zase na další ukázku. Je pravda, že psychiatra bych opravdu rád měl, protože ten by mi mohl doporučit a předepsat antidepresiva, které já v poslední době opravdu potřebuji, protože můj maturitní ročník mě pomalu, ale jistě dohání k šílenství. Takže ty antidepresiva bych si klidně zebral. Jestli máte někdo volné, tak pošlite. A my se můžeme podívat zase na další ukázku. Zase na další ukázku. Jo, bože, mami, já točím video, já jsem Denisa TV Luboš. Pokud se na tohle video teda díváš, tak jsem zvědavá na tvoji odezvu. Fakt jsem zvědavá, co mi na tohle video odpovíš. Proč točíš takový sračky, proč se chováš jak dement a proč furt jenom prostě nadáváš? Neviděla jsem o tebe žádné video, kde by si mluvil aspoň jednou, ne prostě slušně a normálně, kde by si nikomu nenadával. Nejdříve se podívej sám na sebe, jak jsi hnusný, jak nejsi normální, jak furt jenom nadáváš, a potom můžeš něco říkat o ostatních. A se podívat zase na další ukázku.
A já vám teďka povím další moji odpověď. Takže jestli já jsem hnusný a ošklivý a všem nadávám, to není tak úplně tvoje věc. Na druhou stranu ty taky nejsi zrovna krásná, vypadáš jako kdyby si vylezla z kanálu. Nejsem si jistý, jestli to na tvojí hlavě je mašle nebo jenom zacuchané vlasy, opravdu nevím. No a jestli si teda neviděla video, ve kterém všem nenadávám, tak to si těch videí asi moc neviděla, protože já bych jich dokázal napočítat minimálně sedm bych byl schopný napočítat videí, ve kterých jsem nebyl agresivní, ofenzivní ani nic podobného. Takže jde vidět, že jsi opravdu prostudovala můj kanál a moji osobnost na YouTube. Velmi, velmi úžasného detektiva si znajela. Detektiv je ten Luboš, že? On ti vždycky vyhledá ten materiál. A ty potom jako si sedneš před tu kameru a děláš strašně královnu úplně, že já mám Denisa. Luboš špatně vyhledal, měla bys mu dát na prdel. Jak sám vidíš a určitě víš, jseš velmi sprosté hovado. A my se můžeme podívat zase dál. Teď jsem vám tam tu ukázku dal, jak jste mohli vidět. Nevím, co je na pití energy drinku sprosté. Neuvědomuju si to teda, nevím, jaké jsou v Praze poměry, mrzí mě to, ale asi mě budeš muset přiučit trošku. Ne, díky, nechci tě nikdy vidět, takže v pohodě. Jo, mimochodem, hovado je taky sprosté slovo, takže si taky vlastně sprostá. Ty vole, ty jsi v tom jednom videu řekla víc sprostých slov, než já za celkových svých 47 videí. To snad není možné a mě osočuješ z toho, že jsem sprostý. Bum. Jsem velmi ráda, že se mnou točíš tohle video. Moc ti děkuju, jsi vážně úplně super. A my se můžeme podívat na poslední ukázku, kterou jsem si pro vás připravila. I ty jsi z toho pro nás moc nepřipravila, jak tak koukám. Ty v tom videu pouštíš jenom, vole, kousky, úseky mých videí a nijak se k tomu pořádně nevyjádříš. Ty prostě jenom řekneš nějakou mrtku, pustíš tam moje video, řekneš ještě větší mrtku, pustíš tam moje video, pro jistotu neřekneš vůbec nic, pustíš další video a vlastně to je celé. Takže kdo má pak na hovno tvorbu, prosím tebe. Muck. A vy mi hned do komentáře napište, kdo z vás Hagiho sleduje a kdo ne, kdo ho má rád z vás a kdo ho nesnáší, proč ho nesnášíte a naopak, proč ho zase sledujete. Líbí se vám třeba, jak mluví sprostě, nebo vám to přijde zase nenormální. Hagi, a mám pro tebe poslední věc. Přestaň točit, běž normálně do práce, běž mezi normální slušný lidi a určitě se ti uleví. Tímto se s tebou Hagi loučím a ahoj zase u dalšího videa, těším se na tebe zase příště a doufám, že mi na moje video odpovíš. Co k tomuhle můžu říct? Absolutně vůbec nic, protože k tomuhle, k podobným pičovinám a sračkám už jsem se vyjadřoval milionkrát. Jsem snad jediný youtuber na celém YouTube, který mluví sprostě. Ne, dokážu napočítat minimálně 30 dalších youtuberů, kteří jsou mnohem sprostší než já. A vůbec se za to nestydí. Ne, že bych já se za to teda styděl, mi je to třeba úplně jedno. Používám takový slovník, jaký chci. A věř mi, že normálně se umím chovat slušně a vytříbeně a chodím do normální slušné společnosti. A umím si učesat teda vlasy. Další věc, kterou ona tam řekla nebo vypustila prostě z úst, je, že mám smazat kanál a přestat točit hovna. Proč bych to dělal? Mám z toho peníze a lidi to baví. Dokud to ty lidi bavit bude, tak já to prostě dělat budu. A sami můžete vidět, že já už prostě nemám tolik views, jako jsem měl předtím. Nemám ty 600 tisíc, milion views, mám prostě 200 tisíc, 100 tisíc, ale jsem spokojený prostě. Já nebudu přestávat jen tak, vím, že prostě ty lidi to baví a ano, opravdu nedělám to jenom pro ty prachy, dělám to taky proto, že ty lidi to prostě baví a dokud to ty lidi bavit bude a dokud z toho aspoň nějaký ten penízek bude, tak já to prostě dělat budu. A jinak, když už jsme u té práce, tak já jsem se v životě, na to, že mi teda je 18, napracoval víc než dost. Byl jsem 3 měsíce v Německu, kde jsem makal a od 12 až do 16 let jsem roznášel poštu a noviny. Takže mrzí mě, že tohle nemůžeš vědět. Opravdu, já tě z toho jako neobvinuju, jo, ty jsi jen malá prostě hloupá holka, prostě nemohla z nic vědět. Já ti jen tak jako říkám, tak okrajově, jakože já už jsem taky pracoval a opravdu nebudu si v maturitním ročníku hledat práci, když můžu pracovat z domova. Upřímně, kdo by kurva nechtěl pracovat z domova? Kdo by do piči nechtěl mít peníze z toho, že si sedne před kameru a bude vykládat, vole, hovna do YouTube a lidi to prostě budou bavit a lidi to prostě bude sledovat a pičo, budou z toho peníze. A zdar, kdo by to takhle nechtěl? Já myslím, že tohle by chtěli úplně všichni. A já jakožto, prostě já, vole, jsem měl to štěstí, že jsem se chytil, tak prostě toho využívám. No a co? Myslím, že nějaký Jirka Král, vole,
to točí pičo Jirka Prince, to točí pro fanoušky, ani kokot. Myslíš, že Gogo to točí pro fanoušky, ani kokot. Myslíš, že nějaký vaďák, nějaký Denis Kubík, nějaký Datel, někdo, úplně kdokoliv, že to točí pro fanoušky. Nikdo to pro fanoušky netočí, přátelé. Všichni to točí jenom pro ty prachy. A vždycky to pro ty prachy točit budou. Je mi líto, nerad vám kazím iluze, ale opravdu neznám nikoho, kdo by to dělal pro fanoušky. Tímto se s vámi loučím, mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videa a nevím, už jsem řekl mějte se krásně, jak to řeknu ještě jednou, mějte se krásně a čau.